Takže dobrý den, dámy a pánové, vítejte u velmi netradičního videa, kde si uděláme takovej pokec, rozhovor s epickým vítězem naší poslední a nejdrsnější zdaleka editační soutěže s Lukáš Hohausem. Čau. Čus, čus. Nazdar. Jmenuješ se Lukáš Hohaus teda, jsem to správně pochopil. To tvé jméno mi dělalo hrozný problém v té první soutěži, to tam to byl fail velký. Z mojí strany teda samozřejmě. Hele, gratuluju ještě jednou moc krát k výhře, editační soutěže. A dneska se všichni určitě dozvíme spoustu nových informací, co se týče střihu a co se týče nějaký video postprodukce, protože tvoje video bylo úžasný, mně se hrozně líbilo a fakt jako sám i trochu pochybuji o tom, že bych takovýhle video byl schopný udělat. Ani ne, co se týče jako technických znalostí, jo, že bych jako něco neuměl, nějaký efekt, ale prostě to vymyslet a přijít na ty nápady a všechno teda dohromady, to je prostě ultra skill. Mě by zajímalo, aby jsme se na začátek poměřili trochu, jak dlouho tohle děláš, jak ses k tomu dostal, co si třeba stříhal jako první věc a tedy? V červnu mi bylo 15 let, Insane. Takže když mi bylo asi 11, když to takhle řeknu, tak se natáčel na YouTube, jako je to hrozný, nevyhledávejte to, jo. Okej. Okay. Editoval jako v Camtasia, jo, to je taky taková... Takže v 11, jo, takže 4 roky třeba. No, zpět, no, tam jsem chvíli, tam jsem chvíli natáčel. Pak jsem to nechal, protože jsem na to neměl komp, takže mi to sekalo to stříhání. Takže jsem to nechal potom nějak. Teďka, jak začala karanténa, tak jsem si dal sázku, jako přední ve škole prostě, že pokud začne karanténa prostě, takže začnu natáčet na YouTube. Takže asi víš, jak to dopadlo, že jo? Okay. No a já jsem chtěl zkusit Sony Vegas, ale ty jsi začal dělat tutoriály na ten DaVinci Resolve. Tak jsem se jako řekl, hele, tak to bych mohl zkusit, že jo, je to free, že jo, takže why not. Tak jsem to zkusil a jako dost mi vyhovoval, jako. Takže pak jsem se začal učit individuálně, jakože i nějaký mimo tvých tutoriálů, nějaký třeba ten glitch effect a různý věci, ještě glow a možný prostě. No a první soutěž jsem nestihl, protože jsem o ní nevěděl, tak jsem šel až na tu druhou, no. Takže 4 roky s velkou pauzou, jestli tomu správně rozumím. Jo, jo. A s tím, že vlastně z DaVinci Resolve děláš od letošního jara, jo? No. Ty krávo, to mi přijde absolutně šílený, jako. Fakt skvělá práce, úplně. Mě by zajímalo, máš nějaký třeba oblíbený channely, na který koukáš na tutoriály, nebo nějaký přímo videa, nebo něco, ale co tě třeba naučilo mimo mých videí? Jako nedívám se přímo na, jako, že oni nedělají tutoriál na DaVinci Resolve, ale já teďka nevím, jak se to jmenuje přesně, ale prostě tam dělají takový kanál na YouTube a tam dělají, jak se dělají třeba nějaký různý filmový efekty, jak se to dělá, jako ten průběh třeba. To je dost zajímavý. Tak mi to můžeš ještě tak naposílat. Já to hodím pak do popisku videa třeba. Je to dost zajímavý, dělají to v premiéře, pokud vím. A to na ten se dívám, no, pak jako třeba různý nějaký, když vidím, že tenhle to asi umí dobře, tak se na to kouknu prostě. Okay, takže nic konkrétního vyloženě. To není konkrétní úplně channel, no, ten DaVinci. Ale tohle je dost zajímavý, jako jo. Okay, tak můžete si kliknout v popisku na video, co mi teďka Lukáš poslal právě. A když teda není žádný přímo mentor jako konkrétní, tak by mě zajímalo na druhou stranu, jestli jsou nějaký videa, které tě inspirujou, co se týče toho, třeba řekneš, tyva, tohle se mi fakt líbí a chtěl bych třeba takhle umět editit, nebo jako, kde jsi vzal ten styl, od čeho se to odvíjelo? Prostě máš hrozně osobitý styl těch vtipných věcí a třeba ty intra těch hráčů a takhle. Mně se dost líbil edit od, nevím jestli znáš, ale je YouTuber Rod Weldon, znáš ho? Okej, znám. No tak on má Reddit prostě a on mu tam jeden, ten jeho fanoušek asi, mu tam udělal edit hrozně vtipnej. A ten jsem si jako vzal jako k srdíčku, protože ten byl hrozně dobře udělaný, i jako graficky a takové, jestli chápeš. A i hrozně vtipný. Takže taky v popisku máte určitě, jestli to najdeme tady teďka. To prostě je geniální edit, jo. Tam jsem se smál tomu, prostě to je... Okay. Takže tě hnedka z fleku napadlo jedno video takhle a jinak něco jiného? Na filmy se jako dívám rád, že já jsem celkem dost puntičkař, což je, myslím, že i na to dobrý zrovna ten edit. Hlavně na takovýhle ty filmové věci a oblíbený film jako s efektama. Ono jich je dost, jako ono plno těch třeba nový, třeba Endgame třeba plácnu, tak ten má hrozně dobrý efekty třeba.
ten green screen a tady ty věci, že jo, to je jiná Lego, než tady editíme pro tebe, že jo. Mm-hmm. Tak samozřejmě taky za jiný prachy. No, to je jasný, že jo. Trochu víc lidí a tak. Já myslím, že by si tě tam vložili do týmu 50 lidí na VFX, tak by si taky udělal pěkný kus práce, ty jo. No, ale ještě tam si co naučit, že jo. Okay. Já tak z hlavy, no, třeba Sherlock Holmes, ten měl taky dobrý jo. Efekty. A přijde ti, že teda z těch filmů si něco bereš jako pro ten svůj edit, že to jako využíváš ty znalosti? No, to nevím, ale protože já taky nedělám úplně content filmový, jako který no, rozumím. Taky mohl úplně všechno brát, takže spíš ne, řeknu, ale možná, když třeba budu potom kdybych natáčel něco jiného, tak možná potom, jo, něco z toho bych si vzal, že jo, třeba úhel kamery, nebo na svícení. Jasně. No, mě třeba totiž ty tvoje edity přijdou jako docela dost filmový, že tam dobře pracuješ prostě s nějakým napětím a s tou... Mě tak napadá, jenom, že možná jo. Mě by zajímalo ohledně toho videa obecně, jak dlouho ti to trvalo. Já si chci udělat další benchmark trochu. Lidi jsou určitě taky zvědaví. Nevím přesně, jo, ale když jsem přijel z dovolený, tak v neděli tak chvíle jsem to dělal nějak... Večeru jsem to dělal, já nevím, tak 2 hodiny, 3 možná. Pak v pondělí to jsem měl prostě čas, tak jsem to dělal skoro celý den. Potom... Čekaj, 24 hodin nebo kolik? No třeba jako pracovní den, takže 8. No asi 8, já nevím. Takže jsme třeba na 11 hodinách, jo? No, pak v úterý to jsem dělal asi ráno chvíli. Ne, večer jsem to dělal. Jsem byl na výletě zrovna v Karlově. Okay. Tak jsem to dělal asi 4 hodiny potom. Ty jsme na 15 třeba. A potom zase 4 hodiny, takže nějakých přibližně 20-19. No, okay. Plus teda to, že si to celý nakoukal na tý dovče. No, jasně. Takže máš 20 hodin edit plus třeba... Příprava nějaká. Příprava třeba 10. To je krutý, no. Takže 30 hodin cca. Jako to je ten benchmark, co mi upřímně psalo většina lidí. Kolem těch 30 hodin se pohybovalo tohle video. A je to jako strašně hustý, protože... Většina lidí, co needití, tak to vůbec jakoby si takhle neumí představit, jo, něco takového, že prostě máš 15-minutový video a trvá to dělat 30 hodin a to jako nechci nic vůbec ani nikoho schazovat, ale je to ještě dost jako rychlovka, jo. Jsou prostě chvíle, kdy děláš 10-minutový video třeba 100 hodin, nebo děláš 2-minutovou reklamu třeba 50 hodin, nebo něco takového. No to je taky podle, co máš za video zrovna, že za tak, formát. Přesně. A tady to prostě jako je legrační, superový edit, prostě propracovaný. Koukneš se na něj prostě 13-15 minut a baví tě to 13-15 minut, ale trvá to udělat 30 hodin prostě. To je šílený jako. Ta práce je strašně jako taková piplavá. Fakt se mi to potvrzuje úplně pořád. Co tě nejvíc baví na tom střihu? Čili když něco děláš 20-30 hodin, tak musí tě to samozřejmě asi nějakým způsobem bavit. Jaký jsou třeba tvoje oblíbené chvíle a jaký jsou neoblíbený? Jestli třeba radši pracuješ se zvukem nebo... Asi všechno jako mě baví tak nějak, jo. Okay. Možná jenom v tom color, tam je to takový trošku pro mě víc otravný, ale jinak mě baví tak nějak všechno, no. Nebo když se s něčím pipáš, když to děláš frame po frameu, tak, tak jako možná to, ale jako ne jako, že by mi něco přímo jako hrozně vadilo, že bych to prostě nedělal rád, jako to úplně asi není. A kdybys... Asi nemám úplně. A kdybys měl říct, co tě baví nejvíc úplně na tom editu? To je těžký, já nevím. Jako Fusion je dost zábavný, no. Nebo prostě, to vychytat ten moment dobrý, prostě jako tady si řekne, jo, tady je to geniální, ten prostě tady nebo přidávání zvukových efektu, to je dost dobrý. Jak jsi postupoval po tom, co jsi si teda udělal, jak jsi říkal na dovče, jsi udělal jako nějaký poznámky a pak si přišel, naházel si 9 hodin záznamu do DaVinci a co potom? Asi dělám nejdřív, že si to nějak sestříhám, abych jako věděl. Pak dělám ten Fusion třeba, když se tam něco dělá, třeba ten tracking nebo něco jiného, co vás napadne zrovna. A pak dělám si ten sound design. No. Je výjimka, že když dělám třeba zvuk, když je tam nějaká hudba, pak dělám Fusion, aby to bylo do té hudby. Že? Jasně, no. Musí být vždycky, musí to sedět. No a kde jsi z toho naučil, jako? Nebo ti to přijde takový přirozený, nebo jako, jak jsem tohle přišel na tahle postup vlastně? Nějak prostě jsem to dělal, já nevím, jako. To je hustý, takže totálně samook prostě, jo? Asi jo. To je hustý. To je fakt dobrý. Kde bereš zvukové efekty? Předpokládám YouTube, anebo máš nějakou banku oblíbenou? Já nějak ještě se nevydělávám zatím, jsem
chtěl napsat jako někomu nějakým youtuberu, to by už jsem psal, že to víš. Mm-hmm. Že někomu, prostě budu někomu stříhat, když bude škola, zrovna teďka v létě čas nemám, že jo, a nemám nějaký notebook, kde bych to mohl stříhat. Takže zatím si žádnou banku, teda no prostě na ty zvuky zatím nemám. Mm-hmm. Já třeba osobně používám Epidemic Sound, který mám zaplacený, a pak normálně, co nenajdu, tak z YouTube, no. Tam jsou zvukové efekty? Tam jsou zvukové efekty a hudba free. Právě. Já myslím, že tam je právě že jenom hudba, víš. Jsou tam právě efekty a docela dost dobrý, aha, musím říct. No tak to možná, potom až budu možná si nějak trošku dávat, tak bych to, si to asi zaplatil. Epidemic je dobrý, no, to doporučuji určitě. Já jsem věděl, že tam je právě ta hudba, ale nevěděl jsem ty zvukové efekty. Mm-hmm. No. Mm-hmm. A jinak já jedu zatím z YouTube, ale potom bych chtěl trošku navýšit level. Že ok, jako. super. Na YouTube je všechno, takže myslím, že to nikdy není vůbec problém, jako tam to zripovat. Ale... Spíš pak s právama, no, když děláš nějakou komerční práci, už tak prostě brát nějakou hudbu. Nebo prostě třeba nevíš zrovna, jak se to jmenuje, tak je to nejhorší. Jo, no, to jo, ne. Nemůžeš najít třeba, no. Já jsem měl problém právě s jedním, tak jsem... Aha. Já jsem tam i nedal jednu vtipnou věc, kvůli tomu, že se nemohl najít ten zvukový efekt prostě. To mě zajímá, jako, řekej. Jak bylo nějak, asi to finále, myslím. Jak jsi šel do toho ringu, tak jsi tam zařval, ne? Mhm. Tak já jsem viděl nějaký mýmy prostě, že tam bylo nějaký dítě a to úplně pištělo, jakože skoro nemohlo řvát, prostě no, já to úplně neumím úplně popsat, jo, ale prostě, že jako místo toho, jak tam řveš úplně, chápeš, ale jo. Tam by byl úplně nějaký pištivý zvuk, tak jo. To mi napadlo, no. Ok, to zní docela dobře. To jsem nemohl právě najít, no, jenom. Jasně, dobrý, super. Když bys se měl podívat na tohle video vítězný, tak co se ti na něm líbí jako zdaleka nejvíc, co si myslíš, že třeba nejlepší moment nebo joke nebo nějaký vrchol toho videa, a co naopak ti přijde, tyve, tohle bych mohl ještě dotáhnout nebo tohle bych mohl nějak zlepšit. Mm-hmm. Jaký jsou takovýhle dva momenty? No tak hodně vtipnej, tak to bylo to, jak přišel Jack Loud. Ok. Do naší osvůdky, jak tam bylo. Si pamatuješ. Yes, určitě. To je můj nejoblíbenější moment. Jsi říkal, no. Teďka to, tady to teďka bude, no. Yeah. Wildcard našeho turnaje přichází samotný Jack Loud. No tady prostě. To je fakt dobrý. To mě zrovna napadlo při tom editu, to takže to se na mě napsaný třeba, yeah, tohle se mi napadlo při tom. Tohle se mi líbilo, určitě. Pak se mi líbilo s tím Michalem, tady to, jak tady ten. To je skvělý. Ten content averse, nebo já nevím, jak se to jmenuje přesně, tomu efektu. Mm-hmm. A co by šlo doladit, to vím přesně, ale jenom to, jo, tady to. Tady to kamera, jak se hýbe potom. Že to je takový lineární dost. Já jsem na tohle podíčkář prostě. Jo, jasně, super, já to samozřejmě taky, je to potřeba. Hmm. Pojďme ty lidi něco ještě víc naučit. Mě by zajímalo, jestli si třeba, samozřejmě asi si viděl moji reakci, tak v čem si myslíš, že lidi jakožto editoři dělají nejčastější nebo největší chyby? Co by si doporučil lidem jako nedělat? Jaký no-no? No, tak třeba, co tak vím, takže mají hrozně nahlas zvuk, nebo je to takový moc přepištěný třeba. Třeba ty výbuchy, že jsou moc nahlas. To mě tak napadá zrovna. Nebo že to tam mají třeba to video moc dlouho, že už bych to katnul, nebo prostě to tam dají zrovna v moment, kdy se to zrovna nehodí třeba. Si to prostě pustit a říct si to, nebylo by to lepší třeba tenhle ten moment, nebo jako prostě zkusit to udělat i třeba víc možností těch. Třeba to mě teďka napadlo, tak nevím, no. Mm-hmm, takže prostě víc to třeba se stříhávat a dávat si bacha na to, aby to nebyla ta nuda, že jo, aby tam nebyly nějaký... Nebo třeba moc dlouhý pauzy, jo, třeba tam nemluví, že jo. Mm-hmm, prostě se snažit to... Nebo když tam třeba se tam něco nepovede zrovna, tak jako třeba někdy je to funny to tam dát, ale v nějakých momentech třeba to tam není úplně dobrý. Mm-hmm. Udržet to video rychlý prostě, aby to mělo... Aby to jo. Je dobrý tam dávat i hudbu někdy se to hodí, ale nemusí to být vždycky nutný úplně. Ok, takže to, co tě vlastně nejvíc jakoby přišlo neprofi na těch videích, tak byly ta hlasitost těch zvukových efektů, která byla přehnaná. Padá teďka. Třeba určitě by se našlo i víc věcí, ale teď zrovna nevím vůbec, jo. Mm-hmm, pohodě. Tohle to mě tak napadlo, no. Jo.
co si myslíš, že je na editu obecně jako nejtěžší? Říkal jsi, že není něco, co by tě vyloženě nebavilo, ale co si myslíš, že je nejtěžší? S tím jako největší piplačka, s tím největší prostě práce. Ten Fusion teďka, no, tam ten se s tím hodně pipláš, no. Tam musíš to mít trošku v ruce, no. Když jako vůbec nevíš, tak nějak tak je to dost náročný, no. Mm-hmm. Takže obecně vizuální efekty, animace různých zoomů a takovýhle věci. To je taky podle co děláš, že jo, zrovna nějaký třeba jak to sestříhat, jak to, aby to bylo rozumně. Prostě třeba i klidně nápad jako mít, jo. Třeba na to, co tam dát, že jo. Třeba nechceš to mít celý video prázdný, že jo. Třeba tam chceš něco přidat, že jo. Takže to je taky různý, no. Asi ten Fusion, jako když bereme ty efekty a takhle, tím je největší piplačka, ale nevadí mi to vůbec. Jako ten mě, naopak mě to hodně baví, ten Fusion. Mm-hmm, super, mě taky. Můžu právě hodně vyhrát. Výborný. Jakou jednu radu, už jsme se bavili o tom, co by si řekl, že by lidi neměli dělat a zkusíme to obrátit, jako co by měli dělat. Jakou jednu jako nejdůležitější radu by si dal začínajícím editorům, ať už co se týče technických věcí, nebo co se týče nějakých nápadů, nebo jako co by si třeba poradil sám sobě prostě před 2, před 4 rokama, jakou jednu nejdůležitější radu by si dal začínajícím editorům? Stříhejte prostě furt, jo. Nebo jako prostě, když máte čas a nevíte, co dělat, tak prostě třeba si něco více stříhat, zkusit něco nového, tutoriály klidně. Čím víc se to naučíte, pak to můžete kombinovat, zjistíte, že to můžete použít i do něčeho jiného prostě, jo. Třeba kam by vás to normálně nenapadlo, jo. Já s tím samozřejmě souhlasím. Kdybych to měl doplnit, tak prostě se učit pořád něco nového, koukat na nové věci, inspirovat se i z filmu třeba a dělat dál, no. Ta praxe v tomhle si myslím, že je fakt zásadní. A je třeba velký rozdíl mezi tím, když se kouknete na tutoriál a řeknete si, aha, to je docela cool, a mezi tím, když se kouknete na ten samý tutoriál a hnedka si to jdete vyzkoušet, tak si myslím, že si to člověku jako fakt zapíše do té hlavy a potom přesně edití video a napadne ho, že by tuhle věc mohl zrovna třeba udělat. A máte to jo, v té hlavě. Jedna rada, co mě napadla, tak používat klávesové zkratky, šetří to čas. OK, to je skvělý, no. To je určitě jako to taky zásadní věc. Naučit se, není to tak těžký, můžete si udělat taháček, ale používejte. To se myslím. Já jsem se taky naučil, že plno jich používám a hrozně se hodí. Je to cool a šetří to čas prostě. OK, super. Tak já děkuji moc krát za všechny rady a tipy a triky a celý tenhle ten epický rozhovor. Zajímalo by mě ještě, aby si řekl lidem samozřejmě, kde tě můžou sledovat, na jakých platformách a co máš za plány ohledně tvorby do budoucna. Co bude další tvůj velký projekt? No tak zatím mě můžete sledovat na mém YouTube kanále Lukas House. Tam natáčím videa, lidi po mně chtěli hodně Overwatch, tak jsem je pro ně natočil. Takže kdo je tady Boton 2K a měl rád Overwatch, tak se můžete určitě dívat na můj kanál. A natáčím tam i samozřejmě jiné hry, teďka by měla být video i s Fall Guy. Jsem to dneska nainstaloval. To natočil, takže jsou to moje takové první zážitky z toho. Pak mě můžete sledovat na mém Instagramu, tam zkouším jako fotografovat a editit ty fotky. Jsem teda zatím takovej víc začátečník, ale nějak to prostě zkouším. Takže tam mě můžete followovat a tam dávám třeba i vědět o nových videích. Pokud budu teda někomu stříhat videa, tak nevím, jak budu stíhat i pro sebe. Samozřejmě budu chtít dělat i nějaké jiné věci, že jo, než jenom stříhat a natáčet, jo. To bych jako nevyšel ani ven pomálu. Ale do svých videí teda budu chtít, kdybych teda někomu stříhal, tak bych chtěl zkoušet aspoň jedno týdně. Plus bych tam chtěl mít přidanou nějakou kameru, ale to spíš asi po letě nějak to zkusím vyřešit a ještě musím koupit větší ten, no, tu si, ne simku, to... SD kartu, jo. Protože tam náš, to mám asi na 40 minut, ale ty let's play jsou často další, takže radši si koupím nějakou větší. No a takže tam určitě přidám kameru, s tím se dá víc vyhrát, taky mě to dost baví, jste mohli vidět právě v tom editu, že jsem si s tím dost vyhrál s tou kamerou. Yes. Zatím nevím přibližně, uvidíme, co mě čeká, třeba mě najednou úplně naroste hromada odberů a budu se tím živit, ale to spíš ne. Uvidíme, no, co mě čeká. Takže když jako budu editit, tak zkusím aspoň jednou týdně, natáčení mě baví, ten edit, takže
Já bych natáčel s někým víc, ale zatím moc lidi nejsou. Já dáme většinou... Overwatch někdy, dáme někdy Overwatch určitě. Spolu, jo? Jo, tě pozvu. Tak jo. Jaký stream nebo něco. Ok. Tak pecka. A ještě mě zajímá, jak jsi říkal, že bys si chtěl editit pro někoho, tak máš někoho třeba vyhlídnutýho, nějakého youtubera já nebo tak, streamera. Psal, já mám jako nějaký, jakože, který by to bylo pro mě jako příjemný pro ně editovat, aby to bylo tak dobrý, jakože mají takový content, který by se dobře stříhal třeba. Mm-hmm. Já jsem psal už na Kashimu, na e-mail, okay. Ale ten mi ještě neodepsal, takže zkusíme. Uvidím, když tak mu to pošlu ještě jednou, ale pokud mi neodpoví prostě, tak uvidíme. Já jsem psal, aby mi jako i odpověděli, abych věděl, jako že se to přečetl, abych jako, mm-hmm. že jestli mají zájem nebo ne. Nebo kdybys někoho věděl náhodou, tak jasný. Pravděpodobně asi nevíš. Slyšel jsem, že Checkout má málo editorů, no asi jenom 3 zatím. Tam možná se bude rozšiřovat ještě do velké firmy, hele. To budou 4 videa na YouTube denně potom. 50-minutový. Korporát. OK, tak já děkuji moc krát za skvělý rozhovor, spoustu nových vědomostí, znalostí i pro lidi, takže určitě Lukáš House ocení, když mu hodíte odběr na jeho YouTube channel a na Instagramu follow. Máte všechno v popisku videa. Včetně těch videí, který on mě doporučil, ať se na ně třeba podívám, nějaký ten edit od toho týpka. Romana. Yes. Ten měl libovej, to doporučuji. Ten pomálu bych řekl, že má, že prostě, že má, že to měl lepší jako než já. Jako, že to bylo fakt geniální. To je insane teda v tom případě. To bylo fakt geniální, to jako jsem se nasmál prostě. Ok, to se určitě mrknem. Tak bych jako nevymyslel ani já prostě, jo. Tak jo. Tak díky moc ještě jednou, bylo to parádní, bylo to vyčerpávající, jsem říkal Lukášovi, hele, dáme tak půl hoďky rozhovor. No. Sedíme tu skoro 2 hoďky už, takže dozvěděl jsem se toho opravdu hodně. Děkuji moc krát za tvůj čas a přeju hodně štěstí do budoucí tvorby. Okay, určitě zahrájme i ten Overwatch. Nezapomeňte samozřejmě dát odběr na můj kanál, blížíme se ke 100. Dáme 100 jak nás. Mám to teďka 92, tak jsme mohli dát. Tady máte filtr. Tady to zmáčněte normálně. Tady to zmáčněte. Jeden klik prostě. A pro tento rozhovor s Maximus. Twitch Swoosh.